Je možný. Prosím tě, sedni si tady. Řekni mi to ještě jednou. Jsem na medicíně ve druháku. No tak určitě sám dobře víš, že vedle medicíny studovat další výšku je v podstatě nemožný. A že jsi mi to vůbec neřekl. Vlastně nikomu, ne? A nebo Lucie tam věděla? Ne, nikdo. Já jsem si myslel, že mě v prváku vylejou. Chtěl jsem počkat až do druháku. Už bych ti to brzo prozradil. No, tak prvák to je síto. A tak kdybys mi to prozradil, tak já bych tě samozřejmě rád podpořil. Já vím, ale zároveň by si byl plný očekávání. Já jsem tě prostě nechtěl zklamat, já vím, jak ty věci prožíváš. No, to máš pravdu, no. Bych mohl vlítnout někam na rektora. No, a kdo ví, co by si tam komu operoval, že? Moment. To znamená, že já jsem tu ženskou operoval zbytečně. Ne. Udělal si jí radost. A jejímu partnerovi taky. Nebo spíš partnerům. Ty ježišmarja. Tak ty jsi ve druháku na medicíně. Já si ten snad nikdy nespamatuju. No tak kdyby to s tebou tady teď šlehlo, to ti můžu poskytnout první pomoc. Hnedka slevu. No ale to úplně to nejsi provecká. Děkuju. Já se s tebe zvláštně. To není možný. To není možný. Já jsem si vždycky přál, abyste byl taky doktor. No právě proto to pro mě bylo tak složitý, že jo. Znamenalo to být stejně dobrý jako ty. Já jsem prostě nevěřil, že se mi to podaří. Jo. A kdy jsi změnila? Po smrti Magdy. Uvědomil jsem si, že přelívání peněz k ničemu není. Ale medicína je. V začátku jsem se snažil tenhle idealismus sám sobě rozmluvit, ale nepodařilo se mi to. To jsem rád, že se ti to nepodařilo.